Já jsem tady studoval v podstatě 4 roky na oboru hutního tvarování skla, kde jsem dostal maturitu a byl jsem z toho nadšený, jelikož jsem jako poznal takovou širší škálu výroby, ten proces, technologie. Teďka momentálně studuju v Praze na umělecké průmyslové škole oboru sklo pod vedením Ronyho Plesla. Teď jsem na stáži u paní Evy Eisler, která vede na té škole Šperk, je to ateliér Kov. Já jsem studoval tady design skla pod vedením pana Divina. Teďka studuju na Univerzitě Tomáše Bati u pana Stanického a prohlubuju dále svůj vztah ke sklu. A náramně mě to baví a chtěl bych v tom pokračovat i nadále. Vystudovala jsem umělecko-řemeslné zpracování skla se zaměřením přímo na broušení skla. Sklářská škola ve Valašském Meziříčí mě naučila spoustu věcí, vlastně jak poznat sklo, jak se sklem pracovat, jak ho používat. Když jsem si třeba chtěla vyrobit nějaký šperk, tak jsem si prostě udělala šperk. Pracovat se sklem se mi velmi líbilo a chtěla jsem pokračovat dál, tak jsem pokračovala na vyšší odborné škole sklářské v Novém Boru. Potom jsem si založila vlastní obchůdek, takže to mám úplně volnou ruku. Je to velmi silný zážitek, vizuální, ale taky emocionální, protože jsou tady sami umělci a výborní lidé, takže je to velká radost a velká pocta být vybrán do této společnosti. Já jsem tady v Olmezu studoval obor průmyslový design. Co tak asi nejvíce ocením, co mě připravili, tak z hlediska nějaké kresby, což si myslím, že je hodně důležitá věc, umět kreslit a nějak představovat ty věci. Já studuju v Bratislavě Vysokou školu výtvarných umění obor transport design pod vedením pana Štefana Kleina. Jsem momentálně ve druhém ročníku, teďka jsem měl vlastně úspěch s touto židlí. To je ten sedací prvek židle Mono, za kterou jsem získal ocenění ve Zvolně za cenu Jindřicha Halabalu. A poté také ocenění na Národní ceně za studentský design. Když člověk na něm nesedí, nepřipomíná moc židli, všem ta funkce se ukáže až po tom, když si člověk na tom sedne. Bylo to velmi přínosné v tom smyslu, jak v rozvoji mé kreativity, tak pro rozvoj dalšího studia a následně potom pracovní praxe. Já jsem studovala fakultu umění na Ostravské univerzitě u pana akademického malíře Daniela Balabána. Dokonce jsem byla i na stáži třeba v Drážďanech a poté vlastně jsem se díky tomuto pochytila zde ve Valašském Meziříčí jako galeristka v galerii Katle a Sík.